Dobrý ráno, teda, je skoro půl dvanáctý. A na to, že máme takový časový posun, 7 hodin, tak jsme to zvládli docela dobře. Jo. Káťa se vy to, jak se řekne, slušně ze skoupelny. Vyprdělila z koupelny, to je to slovo, přesně tak. Já jsem mezi tím ještě dopsal nějakou práci, že jsem toho času taky využil dobře. Jo. No a dneska vyrážíme, kromě toho, že se jdeme koupit klosnu, nějakou snídaní, tak vyrážíme do Imperial Palace. Tam se asi nechám ostříhat, jak tak sleduju. To je fakt pekelný. To je, no. To je, já jsem se nějak ostříhal už v Praze, dobrý. No a nás čekají dveře. Pak bychom se chtěli podívat na Tokyo Tower, protože Káťa nemá ráda výšky a proto jdeme na 300 metrů vysokou Tokyo Tower. Já myslím, že totally makes sense. Že je státní svátek, tak je tady poměrně dost lidí, ale zase se nemůžeme čemu divit, páč jsme na hlavním nádraží v Tokiu, uprostřed města. Jsou tady restaurace, kavárny, no tak to prostě na nádraží bývá. A zjistili jsme jednu takovou jako věc, že dneska na státní svátek není otevřen Imperial Palace, na to, že tam chceme jít, respektive, že tam stále jdeme. Tak je to taková celkem jako malá překážka v našem plánu, ale je pravděpodobný, že akorát nebude odevřená nějaká jako expozice nebo nějaká túra. Takže hádám, že ty zahrady, které tam jsou, tak furt budou přístupný. A uvidíme, jestli třeba tam nepoobědváme v trávě nebo tak nějak. Takže pokračujeme, už lezeme skoro ven. A venku je krásně, to je taky důležitý říct. Že zatímco vy tam asi doma máte nějakou zimu, tak my tady máme takových 16-17 stupňů. Králíčky tady máme. Co to znamená. Do Starbucks nejdeme, jdeme rovně a jdeme si užívat dál krásného tokijského počasí. Tak se zdá, že to nakonec je otevřený, ale tak jak jsme očekávali, že asi vstup do těch zahrad bude v pohodě, ale ten palác bude zavřený. To nám vůbec nevadí. Je naprosto nádherný počasí, sluníčko. Jo. Ale za něj tvrdil, že je orkán, což si myslím. Ale teďka, když jsme přicházeli silnice, tak to byl takový v podstatě orkán. Pát jsem držel brejle, co ještě čepici a já jsem málem odvlál někam. Ne, 15 metrů za sekundu, je tady větrno docela dneska, ale je to příjemný, protože je docela teplo. Tak. Jdeme do zahrad. Let's go. Dostali jsme admission ticket, který máme vrátit do 5 odpoledne. A byl free dneska. Ne, vždycky je free. Jsem mohl vidět tohle. Do zahrad je vždycky free. Takže jdeme se mrknout. Škoda, že nemůžeme dovnitř úplně, no. Uvidíme. Jdeme se zkusit probojovat. Pozdravit císaře. Ne? Nešlo by to, dobře. Tak ne. Thank you.
se dají 400, nebo se snaží přijít na to, co to je za rostlinku. Proč jim poradit, že to je jetel? Ne, tady hodně, hodně řeší kytky a stromy. Tamhle palma. Všechno to tady mají pojmenovaný, všichni si to prohlížejí se zaujetím a obdivují to. Třeba jako zde rhododendron. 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 Wow, tady je hezky. Našli jsme si místo pro sláčo. Máme něco moc rád, ale jdeme si dát mači muči. Mači muči? Mača muči. Mači muči. Jak nějaký japonský bůžek lásky nebo něco takovýho. Krásný poštářek. A pak hlavně, jako co je důležitý, kromě tohohle z toho. Moc hezký. Tak je důležitý, že tamhle vpravo, z vašeho pohledu teda asi vlevo, tak je taková jako tradiční zahrada. S čerkama, můstkama, jezírkama, skalkama a tak. Teď mi nejmoči vlastně. Takže je krásný close-up. Jaký to je? To je to fazolový. Tak vždycky. Mám super vlasy, co? Včera jsme říkali, že to je asi nějaká rozředěná kola a já si myslím, že to tak jako dopadne. Opět si urovnal své krásné vlasy. To tě překvapí. To tě překvapí. Jo, to tě překvapí. To jsem... Počkej, já jsem ráda překvapená. To je čaj. Další neoslazený Tady mají hodně dobře otevřený záchody. Stejně jsem tam taky vydal. Ale myslím, že šel do kabinky. Lol. Lol. Nemáme absolutně sebemenší tušení, ale vypadá to zajímavé. Káťo, pojď do toho. To je, už je to tady takový chlupatý. Nevím, dej si, šup.
Je to maso? Je to ryba? Je to nějaký vepř? To strašně slaný. Ten nám jako pořádně tam dal to bárku slanosti. Ale to dobrý. Je to teda sakra dobrý. To dobrý, to ale nějaký prase. Nějaký prase. Nemám tušení, co to bylo, ale bylo to strašně dobrý. Já si myslím, že to bude prasečí kůže. Asi jo, ale fakt to bylo hrozně moc dobrý. Bylo to super slaný, já mám rád, když to slaný. Ale teďka tady máme úplně megaton. Máme věc, která je fakt hodně divná. To je speciálně pro Jesseho, který se ošklívá nad tím, že žeru sušený ryby. No bylo ještě kůže. Tady bude kůže úplně, že nevíš, co s ní. Hele, já si myslím, že když jsou ty, ploutvičky, když jsou takhle osolený, tak si myslím, že jsou jako specialita, co myslíš? Mám si spoutev? Nevím. Dobrá, slaná jako prase, ježiš, to je úplně nusů. Já mám kůže, kůže, kůže. Konečně se ta ryba jako, se jako mám lidi jako kousnout, nebo jako, jak se dělá? Myslím o harky soli tohle. Já jsem jet jenom sůl. Co tam kosti? Tak tohle je divný. Co tam je? Co tam kosti? Myslím, že tam jsou i ty místnosti, že jsem na nich kousla. Jo, to je pravda. To bylo tak nehorázně hořký. Takže to do nějakej tady jíker si zase zakousla. Tady je maso jest jenom. Mu to nechce. Káťa to asi nebude. No, takže ryba teda asi nebyla úplně dobrá. Já ji teda snět, Káťa jako rezignovala. Nicméně teď tady máme poslední věc. Vypadá to jako KFCčko, tak trošku. To nějaký větší, než jsem čekala. A těžko říct, jestli to je kuře nebo nějaká ryba. Nebo... A počkám, Káťa, až to ochutná. Cep je? Jo. To je asi kůže nějaká, to je kůže. Ne? Kůže. Kůže říkám. Pro mě to je kůže osmažená. Ne, je to kůže, ale spousta, je to strašně masný. Je to dobrý, ale. Jako prase masný. Tohle všechno dohromady stálo takových 1800 jenů cca. Každý zhruba po 600, něco bylo levnější, něco bylo dražší, nevím, jak to přesně bylo, ale myslím si, že nějakých 18 jenů, což je vlastně méně než 400 korun, nebo kolem 400 korun. To si myslím, že je docela v pohodě. Jde to. Objednala jsem si batáty, myslela jsem, že to budou nějaký smažený hranolky z batátů. A zde někdo donesl a říkal, to bude slaný jako prase, protože koukněte se, jak je to úplně oblepený, čím si bílým. Až na to, že si, když se dáte poprvé do úst, tak je to za prvé studený. A za druhé, to je jako jejich desert. Ono to není sůl, ale cukr krystalový. A je to nečekaně zvláštní. Nevím, jestli bych si to ještě nikdy dala, ale prostě brambory smažený, cukr. Jam. Zdeněk se tamhle snaží třídit. Ptá se stafáka kam. Tady dneska tak fouká, že všem lidem padají kola. Není první ani poslední, které jsme dnes viděli. Zdeněk říká, že jsme měli popojít trošku. To nevadí, dám si zítra. Procházíme nádherným parkem, který nás vede k Tokyo Tower, který takhle z dálky nevypadá úplně vysoce. Takový Petřín. Asi tak. To bylo trapný. Já jsem slavný v Japonsku, že jo. Zdeněk se sere do tokijský místní televize. Oni se mi zeptali, jestli ten Zdeněk Prince z Prahy, že jo. Říkám jasně, a co děláte Zdeněku? Jste Zdeněk Prince na Kuru. Zdeněk Prince na Kuru. Takže jsem Zdeněk Prince na Kuru. Já tě tady hledám, ty bláho. Televizní štáby. A on mě tam přitáhne k sobě, ty bláho. Jak říká moje kolegyně Denda Legenda. We'll be right back.
naskočit. Papa, můžete? Papa, můžete? Tuhle? Já vůbec nevím. Vypadla ti? Vypadla mi. Je, to je ale super cute. Tokyo Tower Hello Kitty. To je pro vikinku kombinace. Oni tady samozřejmě mají i normální. Ale kdo by chtěl normální? My chceme Hello Kitty. Teď jsme objevili ještě jednu vychytávku. Už tuhle z tu minci, kterou jsme vlastně pořídili. Hello Kitty Tokyo Tower. Doufám, že ji nezničíme. Stačíme do tohoto přístroje. A dáme za to ještě 50 dalších jenů. Tak tam budeme moci napsat cokoliv chceme. Vzhledem tomu, že to je pro Vikču, zde některý rozhazuje peníze. Takže, když tam dáte 50, můžeme tady napsat V, I, K, Č, A. Vikča, srdíčko. To je divný. Takhle. Uh-oh. Jsem měl přednout do angličtiny. OK. Tak. Tak jsme na to druhý to bylo. Wow. Já myslím, že super vychytávka. Jej! Voda ve velmi stylové lahvi. Plasťák. Yeah, one piece na Tokyo Tower. Cool. Honz to je v Tokyo Tower. O patro, o dvě patra níž, než jsme byli. Wow. Celá Hatsunka. Tady je ten One Piece. To tady hodně propagujou. Tady většinou ani nepoznám. Hele, to je to. Sword Art Online. A tady je ta. Oh, tady je Mikasa. Ty bys si koupil novýho Leva je ještě. Tenhle je hustej. Mě hnusně se tváří jak kakabus. Takhle se přesně tváří. Dragon Ball. Tyjo. Takových úžasných dobrot jako suvenýrů tady mají. Tady s králíčkama. A tohle je tady tuna. To je tuna suvenýrů. Já myslím, že tohle umění vytáhli Japonci úplně jak dokonalosti. A wasabi kitkatka, jasně. Právě jsem se vrátil ze záchoda. A už můžu prohlásit, že nejsem panic. Protože před krátkou chvilkou mi záchod umyl zadek. Já vám přiznám, já jsem fakt seděl na tom záchodě. 2 minuty. Střídavě jsem se smál a zároveň jsem tak jako vážně zkoumal ten návod. A nevěděl jsem, jestli to mám nebo nemám aktivovat. Nakonec vám řeknu, tenhle záchod chci domů. Tenhle záchod vám sám teplou vodou umeje. Rozumíme si. Tlak mezi 3, 4, 5, vyhovující, teplota vody je teplá, paráda. Karle, jsi na to koukáš, tenhle záchod chceš mít doma. Vynikající věc, Japonci to fakt umějí. Skvělá práce. 7:30 a začíná se zpívat. A to začíná být taky zima. Měli u nás označovat práci na silnici. To bylo hnedka vtipnější.